Startovní číslo 10, Veronika Šepková, Silka Vědí se Jakub Smrčka. Jeď, ještě nevrčá. Dělej. Dělej. A jde ty vole. On má pěkný oko. Ty vole. Ale jako docela v klidu na to, že to je Cilka. Jo no. Tam se Oproti tomu hradišťku, ty jo. A ještě má vždy zadek. Je, to bylo přišla, ale podstatě. No, to šla, no. Ježíš, Word je Ty vole. Děvče si s ní prostě... Drž. Že si s ní poradí, tyjo, to je prostě takový... Která Verča nemá třmen, tyjo. Jolko, čubne. Verča neměla třmen teďko ani tak. Tak nedojdou, ty vole. No. Tak je to zkazej, ty vole, to by mi kleplo.